zachovali formu sochy Radagasta. Jako jediná televize jsme byli u toho. Na horečky se vrátil Tomáš Garrigue Masaryk. Bista má připomínat jeho myšlenky. Do Frenštátu přijel svatý Martin a město provoněla vařonka. Dobrý den, je tady souhrn událostí z posledního čtvrtletí z Frenštátu pod Radhoštěm. Vítám vás u jejich sledování. Ve Frenštátě pod Radhoštěm proběhlo v úterý 30. září netradiční stěhování. Na nové místo převezli sádrový odlitek sochy pohanského boha Radagasta. Byli jsme u toho a vy se podívejte, kde je vzácná památka k vidění. Forma sochy Radagasta ležela několik měsíců v bývalých skladech civilní obrany. Město Frenštát k ní přišlo úplnou náhodou před 4 lety. Kdy mě kontaktovali ze Vsetínského muzea, že na zámku v Lešné u Valašského Mezříčí mají nějaké fragmenty sochy Radagasta. Vůbec se vlastně nevědělo, o co jde. Jsem i hned alarmoval obec Strojanovice, naše technické služby a jeli jsme se do zámku podívat. Samozřejmě sochu jsme si, nebo formu jsme si hned naložili. Více než 1,5 tuny materiálu, 60 kusů vyrobených ze sádry, převáželi pracovníci technických služeb s ředitelem městského kulturního střediska do budovy bývalé školy na Kopané. Na místě bylo potřeba všechny díly uložit tak, aby do sebe zapadaly. Nově se o unikátní formu budou starat místní seniori. Málo. 73. Co bude s tou formou dál? Tady bude vystavená, kdo ji uvidí? No to je hlavně občané, kteří budou tady chodit na výstavu, bude k vidění každému občanovi a se může podívat, jak to vlastně vzniká a jak ta socha byla udělaná. Forma odlitá z kopie sochy Radagasta už byla v minulosti vystavena ve Frenštátském domě kultury. Během 2 týdnů si ji tehdy přišlo prohlédnout na 900 lidí. Teď bude k vidění ve škole na Kopané každý čtvrtek odpoledne. V jiných dnech si můžete prohlídku objednat telefonicky. Slavnostní atmosféru měla sobota 25. října ve Frenštátě pod Radhoštěm. Připomínala se první světová válka, od jejíhož vypuknutí letos uplynulo 100 let a připomínal se i první československý prezident. Jeho bysta byla odhalena v lesoparku nad městem. Starostka Frenštátu Zdeňka Leštišinová a místostarosta Pavel Mička vzpomněli založení samostatného Československa a položili kytice k památníku obětem první světové války. Odpoledne pak bylo slavnostní v areálu na Horečkách, kde se odhalovala bysta Tomáše Garrigua Masaryka. Po létech tady zazněla společně i česká a slovenská hymna. Na místě, kde stála socha prvního prezidenta naposledy před 61 lety. Obnovou lesoparku a okolí památníku se začalo v roce 2009. Nová bysta byla vytvořena na zakázku nadace Eduarda Parmy. Na dílo přispěli i radnice Frenštátu pod Radhoštěm a Trojanovic a také podnikatel Leo Bartoš. Na jehož pozemku je pomník umístěn. Mně se líbí strašně ten jeho citát Ježíš a ne Cezar, protože to je Ježíš vyjadřuje svobodu, Cezar otroctví. A já si myslím, že my jsme měli žít jako svobodní lidé a ne jako otroci. Bysta z dílny frenštátského akademického sochaře Zdeňka Jalůvky má na Horečkách připomínat osobnost i myšlenky prvního prezidenta československého státu. Samotné místo by se mělo stát cílem turistů i obyvatel okolí. Tak, jak se můžou tady kousek zamyslet ve zvoničce Strážkyni Beskyd, jestli hory nebo doly, tak tady se zase můžou zamyslet nad filozofií Tomáše Garrigua Masaryka. Práce na památníku ještě nekončí. V plánu je pořídit osvětlení stezky vedoucí k Masarykově bystě. Jídlo, pití, muzika, zábava a náměstí plné stánků. Tak to vypadalo v rámci Martinských trhů ve Frenštátě. S kamerou jsme sledovali 2denní program a vy si jej můžete připomenout právě teď.
Svatomartinský trh patří k Frenštátu pod Radhoštěm už řadu let. Voní vařenkou a dalšími dobrotami. Slaví se příchod svatého Martina a dvoudenní akce je hlavně důvodem k setkávání všech z města i širokého okolí. Stejně tak tomu bylo i v pátek 14. a sobotu 15. listopadu. Když se řekne Martinské trhy ve Frenštátě, co vás napadne jako první? Jako první vlastně ta páteční akce, že tady se potkávají lidi vlastně z práce, ze všech nějakých okolí a co člověk nepotká za celý rok, tak potká tady. Chodíte pravidelně a proč? Občas a je to tradice. Tak já chodím pravidelně, protože to je nejlepší akce ve Frenštátě. Páteční večer byl ve znamení tradičního ochutnávání vařonky. Porota vybírala z 19 soutěžních vzorků. U vítězného stánku jsme se ptali na recept v době, kdy ještě netušili, že právě ta jejich bude letos vybrána jako nejlepší. Už karamel, režnou nebo drumem, nebo my máme nejradši ze slivovicou, jako tak, ale ještě není vypalena. Jaké to ingredience do toho dáváš, aby si se zajistil místo první? To se mi říká. Je sobota dopoledne, Frenštát se probudil z pátečního ochutnávání vařenky a náměstí je znova plné. Očekává se příjezd svatého Martina. Tak, protože jsem čekala na Martina a mám tady vlastně babičku. No. Tady těch starých nástrojů, které vyrábí Petrčík. Opatruj nás, aby se lid frenštátský nepropadl přes možné důlní sloje do chodeb pekelných. O organizaci se i letos společně s frenštátskou radnicí postarali pracovníci městského kulturního střediska. Všichni, kdo si svátek svatého Martina užívali naplno, se už teď těší na další ročník povedené akce. Ve Frenštátě pod Radhoštěm udělují od roku 1992 cenu svatého Martina. Ocenění pojmenované po patronu města bylo věnováno za kulturní a společenský přínos Frenštátu. Letos jej získal světově uznávaný hudebník. Slavnostní atmosféru měl večer 27. listopadu ve výstavní síni muzea ve Frenštátě pod Radhoštěm. Předávala se tady cena svatého Martina, kterou město uděluje významným osobnostem. Letošním oceněným se stal klavírista Martin Kasík. Koncertovala v řadě prestižních koncertních sálů Evropy, Spojených států amerických, Japonska, Tajvanu a Singapuru. Martin Kasík je zatím nejmladším držitelem ceny svatého Martina. Ve svých 38 letech patří k prestižním umělcům. Mezi jeho úspěchy patří například vítězství v soutěži Pražského jara. Ocenění převzal z rukou starostky Zdeňky Leštišinové a místostarosty Pavla Mičky. Já samozřejmě děkuju Frenštátu za tuto krásnou cenu a beru to jako určitou i zodpovědnost a takový závazek, abych se staral o kulturu v tomto městě. Světově uznávaný klavírista spolupracuje s významnými orchestry po celém světě, ale rád vzpomíná na své začátky ve Frenštátě. Pan učitel Křenek přichází od ovcí, protože měl ovce někde na Horečkách a říká, že hodina dneska nebude, protože už není čas. A nebo naopak říká, že hodina dneska bude a dlouhá, protože je čas. Muziku začal poslouchat v pokojičku, když těsně před spaním jsme mu pouštěli Moravanku a podobně, pak už trošku vážnější hudbu. Novému držiteli ceny svatého Martina přišli pogratulovat také žáci místní základní umělecké školy. Na závěr večera zahrál školní orchestr Houslissimo. Takové byly události posledního čtvrtletí roku 2014 z Frenštátu pod Radhoštěm. Do nového roku vám přejeme hodně štěstí, zdraví, lásky a pohody. Na novinky se můžete těšit v novém roce. Do té doby naviděnou.